Milé děti, pustíme si magič a povíme si pohádku o karburátoru značky Paco. Za 9 horami a 9 řekami, východním směrem od nás, nedaleko řeky Gangy, zrodil se v jedné maličké fabričce, kde dělalo pár indických dělníčků, karburátor, tedy odlitek karburátoru. Po vyjmutí z formy, indický dělník sledoval jeho přetoky, které byly velké jako kráva. Tomu ovšem vůbec nevadilo a tak milý odlitek karburátoru vzal a hodil jej a karburátor letěl vzduchem. Letěl metr nad hlavou fakíra sedícího na podušce v obkročmém sedu, který dráždil flétnou svoji kobru a přistál na hromadě odlitků, které postupně chladly ve vzduchu a vůbec nikoho nevzrušovalo, že se občas něco namrdlo o něco jiného a tak tam občas vzniknul nějaký zásek, který ovšem na technickou stránku věci neměl vůbec žádný vliv. Po nějaké době, kdy karburátor vychlad, jiná indická ruka indického dělníka začala opracovávat tento odlitek, nebo spíš neopracovávat tento odlitek, ale dávat tam ty ostatní věci, které jsou naprosto kompatibilní se starými karburátory Jikov a lze je libovolně měnit, ať už je to tryska nebo cokoliv jiného. A vůbec nikoho nevzrušovalo, že jsou tam ty přetoky jako kráva, takže když třeba budete chtít vzít sejtko ze starý Javy a nandat ho na tenhle ten nový karburátor, tak to budete muset pilovat a pilovat a pilovat a pilovat a pilovat. Stejně tak, jako když z toho budete chtít udělat vzhledný karburátor, tak budete pilovat a pilovat. Jinak naštěstí chytrý konstruktér, zvaný Josef Josíf, vymyslel takovej dekl, protože asi přišel na to, že jednou ty karburátory budou dělat v Indii a budou to dělat šíleně odlitý. Jinak ale ostatní komponenty dají se být opracované velmi hezky. Šoupátko šoupe, dobře chodí, nemá vůli, jehla taky vypadá dobře. I ten plovák, který je trošku jiný, vypadá dobře nakonec. A tak dokonce i ta rozteč těch šroubů, těch dvorníků, vlastně rozteč těch děr, co se dává na motor, pasuje naprosto přehledně a úplně ukázkově. Je vidět, že Indové tyto karburátory již nikdy vyráběli, a že jim asi duněl nějaký ten jednoválcový nebo dvouválcový dvoutakt s převodovkou typu JZD pod nohama. A jestli tenhle karburátor bude dobře fungovat, to se dozvíte v průběhu tohoto videa. Thank you.
Tak a sedíme tady, života budič. Dáme si nářadí, aby nám to nesklepalo. Já si tady vemu. Šrubovák, jeden. Nějaký štelovací. A tenhle nechodí, to je malý. Půl. Dáme ty čtvrtě. Takže. Zkus to přeplavit a nahodit. Thank you.
říct, že na to, jak ten karburátor vypadá z začátku, tak jako chodí dobře. Dojeli. Vítězoslavná zkouška indického karburátoru, který vyrábělo nějaký Pako. Dopadla nad očekávání dobře. Tady jsem ti pouštěl tadyhle. Zaberu ještě nějaký detaily, třeba tady prožralý sedátko od vyšší, velice hezký. Krásný starý Lenky původní. Tak to fakt ten stroj normálně ožívá, jak jsme s tím začali jezdit. Tak to fakt vypadá prostě stokrát líp, než když to tenkrát vytáhl z té komory. Z toho sena. Jo. A tady máme samozřejmě čistič paliva. Který funguje bezvadně. Který funguje velice bezvadně, akorát že je tam nějaký bordýlek. To se tam pořád ten bordýlek nějak dostává. Nádrž je trošku jako zatá časem, ale má to správný punc. Tady rybiny. Lehce okorodovaný, ale ono to je jedno. Ještě brzdy doladit.